I like it. Všichni, nastup do auto. Provedu. Čekám. Připraven. Čekám. Na jedné hodině nepřátelský auto daleko. Lovec 2-1, objevili jsme podezřelé místo, potvrďte příjem. Příjem, lovče 2-1, prozkoumejte to, koukejte ho dostat, konec. Všichni, vystupovat. Provedu. Čekám. Připraven. Připraven. Všichni, vrať se do formace. Provedu. Na 2 hodinách nepřátelských 100 metrů. Všichni, útoč dle uvážení. Všichni, jděte dopředu. Rozumím dobře. Negativní. Nepřátelský zdravotní vpředu 100 metrů. Lovec 2-1 pro lovce 1. Vyčistili jsme podezřelé místo. Pokračujeme dál, jednou ho najít musíme. Všichni, vrať se do formace. Provedu.